Pane Odvárka, jste tady. Jste v dobrý kondici. Vypadáte výborně. Líp než kdy jindy. Dovolte tedy, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Pavel Calta. Pavel Calta, zpěvák, a kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak zpěvák, který ale předtím, co mě zaujalo, prošel takovou zajímavou cestou, že u vás to není takový to, že jste udělal konzervatoř a pak jste začal zpívat a zpíval a zpíváte a zpívat budete. Ale vy jste taky dělal konzervatoř, že jo, pak jste šel, odešel pryč, protože jste studoval jinou vysokou školu, jakou? Na vejšku, mediální komunikaci. Mediální komunikaci, no u vás to je zajímavý všechno. Jste dělal mediální komunikaci, pak jste se vydal do světa, jsem koukal, že jo? Jo, já jsem vlastně pracoval. Dobrý večer. Co ještě? Oni to vzali, že jsem pozdravil tím, že jste přišel, no. Já jsem dělal vlastně od 18 delegáta. Delegáta, no, jako na zájezdech? No. Průvodce? No, delegáta, jo. Takhle, vám delegát, se průvodce zdá jako takový nenobl? Ne, tak spíš, no, takový napůl. No, delegát je jako lepší. Mně to přijde, že delegát je někdo, kdo někam delegovaný. A vy jste byl delegovaný, abyste je prováděl, ne? Tak jo. To je delegát průvodce. Ne, tak je to výraz pro to samý, ale používá se delegát. On teda delegát se má ještě trošku starat o ty lidi. Přesně tak. Že jo? Právě průvodce hlavně provádí. Průvodce jenom provede a jde si lehnout. Zatímco delegát ještě musí utěšit ty lidi, že zítra to bude lepší. No, když jste tam dělal delegáta, tak jste musel jako to znát i ten kontext kulturní nějak, si nastudovat, jo? Jo. To vlastně nastudujete? No. No ne, ale počkejte, já to trošku jako sleduju, protože já si myslím, že to je důležitý člověk, ten delegát. Určitě. Jo. Jako já musím říct, že... Ty lidi dají peníze, že jo? Za nejcennější období roku jedou na dovolenou. Tak byly to dovolený, ne? Jo, jo. No. A teďko teda vlastně vy to máte v rukou trošku. Mm-hmm. No. Jo, jako já musím říct, že to byla, když nepočítám hudbu a jako to, že jsem zpěvák, tak to byla asi nejlepší práce v mýho života. Jo. Tak na to rád vzpomínám, no. No ne, ale oni jsou tam pak takový, vlastně ty nespokojený zákazníci, ty jsou v každém oboru. Určitě. Že hned jak dosedne do letadla, tak řekne tímhle poletíme, jakože mu nevyhovuje barva vrtulí nebo něco. Já jsem měl naštěstí jako docela štěstí na turisty a většinou jsem měl takový... A to byli pohodový. Češi? To byli Češi a Slováci. Jo. A takže jste tam neměl žádný takovýhle skandální hosty nějaký nebo takový, že si chodí v noci stěžovat, že pokoj je blbej? A moc ne. Ne? Moc ne. Jako je tam jedna příhoda taková, co jsem si vzpomněl. To tam byla taková starší paní a měla nějaký problémy, takže já jsem vždycky ty lidi bral doktorovi, tam jsem vyplňoval ty papíry pro pojišťovny. A to byla strašně jako malá paní, bylo jí tak 70, 80. A já jsem překládal. Ano. A tam byl ten dotazník, a tam bylo name, jméno, surname, příjmení. No a ona byla učitelka filozofie, si pamatuju. A ona jela jako napřed, a tam byla kolonka sex, jako pohlaví. A ona, Ježišmarja, pane delegát, sex, to už jsem dlouho neměla. Tak jsme se šli smát s panem doktorem. Ne, nebojte, to je jako jenom... No to dneska naopak bude dvě rubriky takhle, pokud půjde o sex, tak bude 8 rubrik. Do roku, od roku, změna kdy, od kdy, do kdy. Tady po generální opravě předělávka a na konci bude návrat domů. No, ne, tak to mě zavělo. Pak druhá věc je, to asi souvisí s tím, že vy jste teda tím pádem dost cestoval, ne? Ano. Že jo? Už od 18, no, jsem hodně... No a koukal jsem ale zrovna tak, že i to cestování s tím možná souvisí, že se rád potápíte, nebo co? Je to tak? Jo. A jako hodně do hloubky, nebo co? Hodně do hloubky. Hodně do hloubky, jo. Já jsem to říct závodně... Já takhle na vrchu jako koukat, no, mě baví taky. Než mi to hrkne vodu, tak to mě musí ošetřit, ale jako takový čumendo poblíž pláže. No, to hodně. Já rád slyším ještě takhle jako hluk z pláže, že nejsem daleko. Ale jako tam do tmy se mi nechce vůbec. Mm. A vy jako se tam zajedete? Já to mám rád, no. A jako s těma kyslíkem a s těma... Jako mám licenci, ale
to mě moc nechytlo. Já mám spíš rád freediving, což je na jeden nádej. Já dělám freediving taky. No, tak někdy můžeme spolu do Egypta. Já dělám mělkej freediving. A nedávno jsem zkusil diving se šnorchlem, no a hrklo mi to vodu do držky. Jsem se urazil a vylez jsem z vody, jsem si to nebral, aby mě tekla voda do huby. Jako. A nepříjemný. No, ale tak je, jednak on ten dech brzo dochází, já se moc do hloubky ani nedostanu. No. Druhá věc je, tam je čím dál větší tma, takže mě to trošku deprimuje. No a nedej bože, kdyby se objevilo něco, to že jo, člověk nikdy neví. Jako, když jsem potkal v 15 metrech tak jako metra půl, dvoumetrovýho žraloka. Počkejte, to říkají. Já vždycky kolegové v divadle po sezóně, ale teda po létě říkají, a vedle projel, ale... No. Ne, ale já nejsem herec. Klepl ten jezdí v hejnu žraloků vždycky úplně. Si je plete s delfínama, no, ale to je jedno. Já tohle byl... No, ale... Neříkejte, jak to víte, že to bylo? Vy jste si to tak prohlí, tak ať mám byl rychlej. Já poznám žraloka. Já taky. tak uvidíte. Vidím žraloka, vidím, že to je žralok podle držky, že jo? No dobře, ale v té vodě, ve tmě, v tom fofru. Tak on nebyl tak daleko ode mě, takže jsem ho identifikoval. Jo. A pomalu jsem odplouval. A co jste dělal? Upřímně jsem mi... Odplouval, jo? Ne, odplouval. Jo, takhle. Já bych dal ruku doleva, že odboču. To jsem nějak neměl myšlenky. Já zaboču. Nebo já jedu na druhou stranu. Tenhle rajon ti nechává. No a neměl jste tendenci hned se vrátit na břeh? Měl. Měl, že jo? Jako, to jsem měl fakt respekt, jako. No tak jako, rejnoci, želovi to mi nevadí, ale žralok, to jsem jako... No a vy děláte teda freediving na jeden nádech, jo? Jak dlouho tam vydržíte také na ten nádech? Teď nevím. Já si myslím, že 3 minuty. 3 minuty, jo. No a to se taky dolů nedostanete moc, ne? Než se tam člověk dostane. Ono to je čím dál těžší, že jo? Jako je tam větší tlak, ale... No, já pak ke konci už nemůžu dolů, natož nahoru ještě. No. Jako člověk musí trénovat, no. Ne, tak já jsem takový jenom příležitostný potapěč, no. Ale zaujalo mě, že vy to máte tak rád, čili vy když někam jedete, tak už s tím počítáte, že bude potápění? Rád jezdím do destinací, kde se dá potápět, no. Jo. Takže to... mám rád třeba právě ten Egypt, kam už jezdím vlastně od 18 docela pravidelně a tam to je nejkrásnější, nebo jedno z nejkrásnějších míst na freediving, takže... A oni tam jsou nějaký věci ve vodě na prohlížení, že jo? Samozřejmě jsou nádherní korály a jsou tam různý vraky. Vy se na jeden nádech potopíte až k tomu vraku? A tak samozřejmě, jak je hluboké, jo. Jako do 50 metrů bych to nedal, ale když je třeba v 15, 20, tak to jo. No, dobře, a tak vy tam sotva dojedete, už končíte s dechem, že jo? No, nekončím. Vidíte tu bárku a už zas musíte nahoru. Ne. To fakt jako se rozdecháte a fakt to třeba celou tu loď proplujete. Jak se rozdechám? Mám nějakou zásobu a dochází. No to tady makrujete na kanapy, ale... To já s váma můžu. No. To tady na kanapíčku můžeme dát, tam pak, ale. Tak můžeme někdy tam klidně. Tam ještě tam námaha, že jo? A někdy máme krizi už po druhém tempu, nemáte to? Tak za prvý moc nejdete ruce, jenom nohy. Máte, u freedivingu máte dlouhý ploutve a ještě máte závaží. Ploutve není to tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Za prvé blbá cesta do vody s těma ploutvema. To je někdy o zabití, takže čím dřív tam člověk skočí, tím líp. A druhá, není to tak jako úplně, je to dobrý, jako zrychlí to, ale není to tak komfortní, jak jsem si myslel. Ono všechno to, když člověk má na sobě, tak ono to je docela takovej, jako plno věcí, no. Proto ten freediving, protože to s tou lahví, tak to je právě nasazování. No to jsem zkusil jednou, no to je strašný. Mě taky právě moc. No to je strašný. No ale počkejte, takže vy vlastně díky těm ploutvím, že jste dole jako rychle, jo. A máte navíc závaží, takže ono vás to vlastně táhne ke dnu trošku. No dobře, a teďko vy jste tam první den v Egyptě, tak se potopíte, vidíte ten vrak. Dejme tomu, že jste ho nikdy předtím neviděl, dejme tomu. No a teď druhý den co? Tak jedete buď na jiný vrak, nebo na další korály. Dobře, nebo... tak to takhle projedete všechny vraky, budete tam týden 14 dní. Tak to je minimálně 7 návštěv takových, ne? I víc. No. Vy se můžete potopit a od vraku před druhýmu vraku, než vám dojde vzduch. No a co, když tam přijedete druhý rok? Tak já nejezdím na stejný destinace většinou. Ne. A víte, co to je, když jdete na koncert a jdete taky 3x za sebou, tak vás to jako imponuje a vždycky vás to imponuje nějak třeba jinak. Tak vy jste měl i výroční koncert, že jo? V tom, ne? Fórum Karlín. Ve Fórum Karlín, a měl jste vyprodáno, to je krásný.
Jo, je to krásný. No. Prosím vás, a co ctitelky, partnerky, jak na to reagujou? Jo, dobře. Dobře? Jo. Jsem spokojený. Že jste ani nevyhodil to množné číslo. Já jsem teď nevěděl, co jsem řekl. Že dobře. Jo. Já jsem čekal, že řeknete Zdenka nebo někdo. Ne, já jsem ani nevěděl, co jsem teď řekl. Tak... To když tak nějak vystřihnem, ne? Tohle tam zůstane jediný. Ale já řekl, holky, cítelky, dobrý. No. A tak dobrý, jako, no a máte tam taky nějaký koncept, nebo je to zatím takový volně plovoucí, jako takový diving, free diving, ale... Já jsem šťastný. Jo? No. Jako, takhle, jak to je. Jsem šťastný a... Jo. To, a on je to vidět, že jste šťastný, no. Já hned, když jste přišel, jsem si říkal, ten je šťastný. Ale vy taky vypadáte šťastný. Já taky, no. Tak jsme dva šťastný. Já bez divingu, vy s divingem. No ne, ale tak jako pořád to bude takovýhle volnější téma, jako jo. Myslím, těch vztazích a... Jo. No tak není kam spěchat, že jo? Ne, tak teď... jako já jsem šťastný. Teď já, a nechci no. To zakřiknout. Ne, to nebudeme to zakřikávat. No. Tak jenom tady mluvíme, tady nekřičíme, ale... tak máme 33 teď, no tak to jsou Kristovy léta. Jo, no. Tak... Letí to. Letí to, jo? Mm. No. A... No a ten koncept takový, jako, že byste si někdy říkal, jak zhruba si myslíte, že by to časově jste měl nějakou představu třeba, že byste se usadil s rodinou, nebo tak máte? Mám. Byste takový koncepční typ, že jo? Mám. Já bych rád do těch 40 to stihnul. Stihnul? No, jakože stihnul mít... Volno, jako. Ne. Že bych tak jako do 38 rád jako měl rodinu. A... Do 38? Mm. 33. A proč 38? Tak já jsem to vždycky měl jakože, když mi bylo méně, tak jsem si vždycky říkal, tak jako do 33, ale... A teď jste to posunul. No. Ale tomu rozumím, najednou člověk vidí, jak je nepřipravený, že? Přesně. No. Jak vy to děláte, když něco skládáte, jde vám to snadno? Musím říct, že nechci zakřiknout, ale jdeme to. Vy se bojíte hodně zakřikávání, ne? No, já jsem takový pověrčivý, takže vždycky jakože... A nebuďte celý tohleto. Se nic neděje, dám jednu desku, druhou desku, jo, třetí desku, no. Jde mi to, jak mi to jde, nejde mi to, jak mi to nejde, no. Ale furt zakřikávat a... A jako, máte pravdu. No, tom to není. No, ale že chystám teď pátou desku, už na ní pracuju, už mám docela dost songů složených na tu pátou. Takže bude další. Takže to dávám nějak dohromady, no. A tady koukám na ty názvy, víte. Věk je jenom číslo, no tak. To je to, pak u doktora píšou odpovídající věku. Se doplazíte do ordinace, přišel odpovídajícím způsobem věku. Ale je to jenom číslo, to je pravda. Co to je? Vy má takový blbý písmo, jste vybral na ten obal. Máte rád tohle písmo? Jo. Proč máte rád tohle písmo? To je takový jako ruční... Já vím, to je hezký na koukání, ale ne na čtení. Jako. No. Bonusy tak trochu... Akusticky. To je akusticky? No. Takže tam jsou dva bonusy akusticky, jenom na kytaru. Ne, to já rozumím, co to je, ale tohle to slovo akusticky, to je hrozný, podívejte, jak to vypadá. Prosím vás, dejte si tam jiný písmo, to nemáte na jiný písmo. To už nejde změnit. Na tomhle ne, na příští desku dejte něco normální. Další desku dám. Tohle je na hranici Braillova písma. No. Můžem se milovat, no? Jo. A vy jste, co je, se budete převlíkat, nebo co? To je nějaký vedro. Ne, ale já jsem si všiml, byste nějak hodně šťastný, to furt opakujete. Jenom tak za jako, posledních 10 minut se třikrát řekl, že jste šťastný. A to je nějaká novinka? Ne, není. No, něco z podzimu? Ne, to je celoroční. Jo, no. Už rok, jo. No. Čili držák. No, je to takový, jako... Já si chráním soukromí. Jo. Nemyslím to zle vůbec. Ne, to ne, no, to nejde myslet zle. Ale znáte to vztahy, je to takový, je takový ve vlnách. No to je jasný. Jedna, druhá. Ale... Takže jsem to nemyslel. No,
Petře, vy jste zdivočil tady úplně. Pavel Celta. Thank you.